A VTV, já jsem Sir J a vítám vás u dalšího J-Playe. U J-Playe, kde samozřejmě hrajeme Need for Speed Most Wanted. No a já si myslím, že nebudem to zdržovat, pojďme hned na to! To byla znělka samozřejmě dnešního J-Playe. Já bych chtěl v úvodu říct hlavně to, co jsme se tady dělali, nebo co jsme hráli minule. Tak minule jsme pokořovali JVho. A minule jsme pokořovali JVho, každopádně. Teď v tuhle chvíli máme na svém seznamu Ronnieho, takže pochopitelně dneska se budeme snažit udělat Ronnieho. Tak já si myslím, že můžeme jít pomaličku na to, tak já vypínám kameru a zapínám Need for Speed Most Wanted, takže jdeme na to. Hi, I'm Josie Marin, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt. Tak, a jsme tady. Stačí kliknout, samozřejmě Lord, pokračovat, kariéra a jet kariéru. Tak. Dneska teda tady máme Ronnieho na paškál. Musíme zajet 8 vítězství, ten masakr. Dokončených milníků 5, jako u JVho. A 5,5 milionu prémie musíme mít. Přes 5,5 milionu. No, to nám zbývá docela dost. Máme, dejme tomu 4,8. Tak to nám zbývá, respektive 4,7. Tak to nám zbývá nějakých 800 tisíc, což je docela dost. No, ale my začneme zlehka, protože já si tady vezmu teďko Mustanga. Pojedu ho trošku vytunit. Nevím, jestli ho nemáme dotuněnýho. Ale dotuníme ho. Attention patrol northeast. We have a 911 report of a speeding vehicle last seen southbound on Hollis Boulevard. Units to attend. Can
Could you give me more info on that call? Suspect vehicle's a black Mustang. I'll start over that way. Vidíme docela masakr ty. Masakr zprávy. Tak super, takže tohle máme. Možná, že ho vytudinýho máme, ale já to chci zkontrolovat. Ultimate. Jo, musíme pokořit Ronnieho, pak to všechno dotuníme. Dobře, OK. No problém. Tak. Řekneme se teda. Zkusíme ten drag. Jednou. Já jsem přijížděl do druhého pruhu, ale už to nešlo prostě, no. Jsem to skoro měl. Doma. Máme si kamery, radary.
tak, to jsou docela extrémní závody, no. Ale tohle je v pohodě. Nark? Hey, you know what this is? Seems that the races in the boroughs are getting busted before they start. I mean, the cops are all over the place. Now, the last person to go through there was you. Let's just say I'm not the only one who's noticed. You better watch your back. Hmm. Poliční závody jsou objevený dřív, než odstartují. No, Razer mi chce říct, abych si vydal své záda. Dobře, OK. Samozřejmě zase vyhrožuje. Klasika. Jdeme další radary. Asi to začnu znovu. Dobře, tak ještě jednou.
down to it and clears traffic. Teď se ještě zbavit policajtů. Be advised, this party was last seen heading north past the Fairmont Bowl. Containment to be set up a 10-block radius. Stand by for updates. Back on him, he's still running. Tohle je napínavý. Ale už asi jedou pryč, no, vypadá to tak. Máme pětku, no, to znamená, že už na mě honí krosovi chlapci v těch bílejch korvetách, jsou krosovi chlapci, no. Oni mají bílý korvety a kros, konkrétně kros, má černou korvetu. Takže, až se budu jednou honit možná s jeho korvetou, tak si na to zkusím vzít svoji korvetu, ale nevím, jestli dosáhnu takového úrovně, abych se honil přímo s ním, no. Ale nebojte, taky nás to čeká. Až pojedem proti Razorovi, tak pak nás čeká velká honička. Ale nebudu prozrazovat. Každopádně v tuhle chvíli jsme unikli. Takže pecka. 150 tisíc. 20 tisíc. 140 tisíc časovku. No, 310, to je slušný. Už tam zas tak moc nezbývá, už máme 5 milionů. No, takže 500, takže 450 tisíc plus minus nám zbývá. Už jsme ještě nedokončili závody. Tohle to teda je. To jsou 3,
Jich potřebujeme 8, tak 1, 2, 3. Jo, tak ještě si dáme sprinta. Tak to je holt smůla, no, narazil jsem těsně před cílem. Yeah.
zvládli. Někdy se toho stane, no. Mia, nenech se rozhodit. It's me. Look, I know you talked to Razor. Don't let him throw you off. He's just messing with you. Stay on top of your game. You take care of the racing, and I'll take care of the rest. I have plans for him. Later. No, píše, že ví, že jsem mluvil s Razorem, nebo že prostě mi Razor psal, a abych se od něj nenechal zastrašit, a že se mě snaží jenom znervóznit. Já vím, on je takovej prostě jenom si tahá triko a ve finále nic moc, sice někoho třeba uplatí nebo tak, ale většinou ty lidi ani uplatit moc nejde, protože prostě oni mě nechtějí, oni nechtějí ty prostě ty jeho podvody, no. Tady to je prostě, víte co, káry a ulice prostě, to je náš sen, to znamená, že prostě si ho nenechají vzít. Kam by to spělo, že jo, kdyby samozřejmě se tady děli takovýhle věci. No, každopádně píše ještě Mia, že mám zůstat v klidu a soustředit se jenom na svůj cíl a na závody. A jinak píše, že má jeden plán, no tak jsem zvědavej na její plán. Každopádně my si dáme asi další závod, teď si to uložím. Kolik nám ještě zbývá? Ještě 4, no, to je dost. Dáme si tady ještě, počkejte. 1, 2, 3, no musíme ještě jeden sprint si dáme. Tak. Dáme si časový brány. Thank you.
Máme další bránu. Na efekt. Tak. Kdo tam zbývá? Jeden závod, super. Tak pojedeme tenhle. To je taky časová.
6 driver, last seat heading southbound on Camden Hill Road. Available units to respond. Any more details on that call? We're having a hard time with the vehicle description at this time. All units stand by. I'll start up that way. Oh, 244, super. No, to není zas tak moc. Teď ještě uniknou policajtům, který tady evidentně nejsou. Situation. There he is, he just went by me, I got him. Oh, no, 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 no,
nechám na nás zabíky. Be advised, suspect was last reported westbound past Hickley Field. Call us still code 6, switch over to TAC 2 for quadrant setup. Members are advised to reference their screens for GPS positions. Dispatch, this is 2 Echo 12. I'm making some units over at the north side. I got that south side blocked off already. Dispatch, we got a 2829 suspicious party here. We might have the guy. Came up 10-10. Jo, prémie 660 tisíc, no tak to je pecka. Tak to budeme mít vystaráno, to možná můžeme hned jet s Ronnieho. Čo, 200 tisíc za stíhání. Oh. Ale 800 tisíc, no tak to je pohodička. A JV nás ještě nezve, takže nám něco chybí. Milníky. Máme dokončený dva. No nebojte, to je otázka času. Děláme tady ty tři foťáčky, respektive radary, a je to doma. Pomalý, jo. Oni čekali, že pojedu i nudy, no. Tak ještě jednou. Thank you.
Já se budu moc melu, no. Já nesmím jít tak rychle. Máme si ten druhej zatím. A máme to doma. Ronny, podívej, vůbec mě nezajímá, co o tobě lidi říkají. Stejně ti to napsu. Jsem na tebe připravený. OK, Ronny. Tak jdem na Ronnyho, no. Tak to si myslím, že je cajk. No, ačkoliv ty okruhy. No, uvidíme. Yeah.
jsem poslední. Ty vole, to si děláš prdel. To bylo docela těžký, ale on se tam někde zasekal úplně brutálně a myslím, že snad o celý kolo, nebo možná o dvě. A každopádně jsem nečekal, a že to bude prostě na tři kola, to je šílený.
To je šílený. A on má kurevsky dobře vytuněnou káru. On má, já jsem to ještě neříkal, on má Aston Martin DB9, což je masakr. Lehký, on se tam zase někde zasekl. Ty vole, to je síla. Jako jemu to moc asi moc nejde, no, ale má rychlý auto. Takže když jede po rovince, nejsou žádný zatáčky, tak je to naprostá pohoda. No a poslední okruh, doufám, že jenom na dvě trati, no, na dva okruhy.
ještě jednou. Sakra práce, sakra a teď si ho káru, vole, za ty útrapy. A bude tady. Ne. Tak tady. Jo, je tady. Máme to. No a další Blacklist 2. Toru Sato. Alias Bull. Nebýt Razera, Toru by ještě stále hnil někde v docích a o Blacklist by jen snil. O Blacklistu asi. Jen snil. Ten blázen si myslí, že je velký machr, to se ale šeredně mýlí. Jediná zajímavá věc na jeho autě je malování. Toru se snaží udržet svou káru jako novou, tak mu ji trochu pomuchlej. Pomuchláme. Jinak má Mercedes-Benz SLR McLaren. Ten bychom získali, nebylo by to špatný.
Mia, elitní trojka. Hey, vidím, že jsi se dostala, dostal mezi elitní trojku, je to docela síla, dostat se z vězení s nulou a vrátit se zpět na vrchol. Ale v Blacklistu je ještě jeden jezdec a Razor. Uvidíme. No jo, no, nedá se nic dělat. Musíme si dotunit, ano, tady máme něco, ale ten už máme. Máme. My to máme. Tak tady je ta DB9. Vypíněme Mustanga. Tak, a teď ještě dotuníme korvetku. Tak korvetka je vytuněná. A teď si teda ještě vytuníme tu jeho káru.
No víte co, my asi tunit nebudeme. Bo chcete. Tak, já zapínám kameru a tak můžu říct, že tohleto bylo pochopitelně zase o něco těžší, ale jsme v poslední, nebo v první trojce vlastně, ne v poslední, jsme v první trojce, takže já jsem třetí na blacklistu, což je paráda, to je naprostá paráda, je to pecka, dokonce jsme získali auto Aston Martin DB9, čili máme teda Gallardo, Lamborghini Gallardo, máme Ford Mustang GTčko, máme Corvette C6 a máme samozřejmě Aston Martin DB9 a tyhle ty čtyři auta máme vytuněný úplně na plech. Tak, můžu nám říct cokoliv, samozřejmě je nám to fuk, každopádně pro dnešek bych se rozloučil. Podali jsme si Ronnieho, příště nás čeká Bull, tak uvidíme, respektive on se jmenuje Toru Sato,
ale říká si Bull. Já jsem taky proto, aby si říkal Bull, protože Torusa to je docela složitý jméno, nevím, jestli si ho budu pamatovat i příště, ale teď si ho pamatuju, jmenuje se Toru Sato. A já už vím, proč bík, protože Toru je bík asi japonsky, tak proto, myslím si to, protože Toru zní jako zajímavě. Já si myslím, že Toru je japonský bík. No, když tak mi napište do komentářů, jestli to tak je, jestli jsem si to nevymyslel, protože Toru mi přijde, že se... že by to mohlo být japonský bík. No, každopádně, pro dnešek bych to ukončil. Já doufám, že se vám to líbilo. Příště si teda podáme Bulla, jak už jsem řekl. A než se příště uvidíme u dalšího J-playe, kde budeme zase hrát Need for Speed Most Wanted a podáme si Bulla, tak než se uvidíme příště, tak se mějte božsky.